Tech Tower je technologický park, jeden z nejmodernějších v České republice. Má zhruba 10 000 metrů čtverečních, je tady velký sál, je tady několik zasedaček, máme tady seed up space, neboli místo, kde se lidi potkávají a tvoří biznis. Máme tady dílny, školku, samozřejmě i venkovní prostor, parkování a zhruba 2,5 000 metrů čtverečních kanceláří. Máme tady také unikátní vodní nádrž, která je hluboká 10 metrů a můžeme v ní testovat roboty, drony nebo jiná zajímavá řešení. Nabízíme možnost pronajmout si místo v coworku nebo třeba krásnou mezonetovou kancelář a pokud jste startup nebo začínající firma, máme k dispozici koje. No a pokud máte super nápad a potřebujete si vytvořit svůj první prototyp, máme k dispozici prototypovací dílny, ve kterých najdete CNC stroj, 3D tiskárny, laserové řezačky a spoustu dalšího vybavení, které můžete využít proto, abyste svůj první prototyp zhotovili. V Tech Toweru se uskutečňují různé zajímavé akce z oblasti inovací, technologií, marketingu, udržitelnosti, ekologie. Jsou tady konference, workshopy na podporu startupů, workshopy například v dílnách, kde se ty lidé učí, jak pracovat s technologiemi, ale dějí se tady třeba například také natáčení podcastů, videí, prezentační dovednosti, improvizační dovednosti, meetupy a podobně. Snažíme se pomoct na svět novým firmám a ten důvod je prostý. Plzeň je historicky x montoven nebo firem, které zaměstnávají, řekněme, levnější pracovní sílu a my to bohatství toho města vnímáme a vidíme v tom, že je spojeno s tou vzdělaností a skrze to bude to město a ten region vlastně tím bohatým městem a bohatým regionem, protože bude stavět na budoucnosti, která bude postavená na inovativních firmách. I'm since 1990 in Pilsen. We are manufacturing with 76 people camera cranes, nearly every movie, because we are standard equipment. So, for example, you have Los Angeles. In Los Angeles, you have writers, you have actors, you have cameramen, but you will not find one guy who can screw it. We have so many people flying from Pilsen to Los Angeles simply to fix a screw. The tradition in Pilsen here for tool making, it's very rooted in the whole people here in Pilsen. It's this golden hand of Pilsen people who fix these parts. Já jsem studoval na Západočeské univerzitě strojařinu a vlastně bylo fajn, jaký talent se sem sjížděl, jaký možnosti tady, co se týče technologických firm v okolí jsou. Plzeň a nejen budou mít jako příležitost dělat na celosvětových projektech a přitom můžou být přímo tady v Plzni. Každý ajťák dneska může mít kancelář i doma, home office a všechny tyhle věci. Na druhou stranu mě to dost nevyhovuje a potřebuji místo, kde se pracuje a potom potřebuji místo, kde se relaxuje a vlastně v Tech Toweru mi to umožňuje spojovat. Tak startup, který jsem spolu založil, se jmenuje Pon DAO a my stavíme takovou digitální banku. V dnešní době má lecjaké digitální aktivum tržní hodnotu, ať už jsou to dneska kryptoměny nebo nějaká NFTčka, herní skiny. A tak proč nevzít tohle digitální bohatství, nepoužít ho jako zástavu, nevzít si na základě toho úvěr a pak si koupit v tom fyzickém světě třeba ten barák. Takže my stavíme takovou digitální hypotéku. Aktuálně nás v týmu zhruba 17 lidí. Vlastně cowork byl pro mě jenom takový dočasný krok. My si budeme pronajímat o pár pater níž tady vlastní kancelář a doufám, že se mi podaří co nejvíc kolegů sem do Plzně, do Tech Toweru v blízké době přesunout. Pro nás je strašně důležitá zpětná vazba z toho podnikatelského sektoru, kdy vlastně oni nám řeknou, my třeba za 5, za 6 let budeme podnikat v tomto oboru, budeme potřebovat tyto dovednosti a my jim skrze Pine vlastně připravujeme ty dobrý budoucí zaměstnance, které firmy potřebují a bez nich se neobejdou. A zase se to vrací vlastně tomu městu i tomu regionu. Ty firmy vytváří pracovní místa, samozřejmě odvádí i daně a zároveň vytváří to krédo toho města, kde dává smysl podnikat. Tak my jsme součástí skupiny Škoda Group, která vyrábí a vyvíjí kolejová vozidla a další vozidla hromadné dopravy. A my máme úkol té digitalizaci těch vozidel. Tak náš dlouhodobý cíl je vyvinout autonomní tramvaj. Jak tenhle prostor Tech Toweru, tak i spolupráce s lokální univerzitou je pro nás obrovská příležitost, jak využít potenciál tohoto regionu, jak u mladých nadějných uchazečů, tak i u zkušenějších odborníků. A my očekáváme, že v řádu 3 let se naše počty dvojnásobí, možná i více. Společnost CIE se zabývá vývojem aplikací pro virtuální realitu. Naše produkty jsou nasazené v nemocnicích, ve firmách i ve školách. Ta virtuální realita vás stáhne do toho procesu. Řešíme právě tím i ten pain management. To znamená, že pacient zapomíná na tu bolest. A pak fyzioterapeut dokáže z něj dostat o dost lepší výsledky a posuny například co se týče rehabilitace krční páteře nebo ramenního kloubu.
A Tech Tower my bereme jako příležitost k tomu se ukázat, protože tady bude spousta konferencí, velkých akcí. Práci vlastně s firmami, které vznikají ze startupy nebo s pomocí firmám, umí každý region, ale neznám město, které by mělo vlastně ten proces postavený od spoda, že si vlastně vychovává tu mladou generaci s nějakým vztahem k těm technologiím. V našem případě ta Plzeň je historicky prostě průmyslovým městem a přesah na technologii má. Takže v tomhle jsme výrazně jiný a my si vlastně opravdu vychováváme tu generaci těch budoucích startupistů od těch mateřských školek přes ty základky až přes ty střední a vysoké školy. A to město vlastně tu tím se vytváří opravdu image, kdy ti mladí, kteří přemýšlí, že budou podnikat, že budou v těch technologických oborech, tak tu Plzeň mají v hledáčku a dává jim velký smysl sem třeba i do Plzně přijít. I'd like to thank to the fantastic people in Pilsen, the Czech Republic, who made this all possible. We got the Oscar because we have a big influence in the industry, so that's the reason why this crane or this Oscar belongs to Pilsen, because it's made by the people in Pilsen. And after 33 years now in Pilsen, I feel very cozy here. I know each corner, I know every hospoda here, so Pilsen is my hometown. Je tady velké množství možností a za mě primárně, ač to zní hloupě, tady není stále taková konkurence, že člověk má daleko víc možností se něco šahnout a konec konců jsme jenom 150 tisícové město oproti milionové Praze, tak tady je vlastně všechno dostupné. Přejezd mezi školou a Tech Towerem je na kole během 15 minut a tohle je pro mě obrovská řada výhod. Já z Plzně pocházím, já jsem se tady narodil, takže pro mě je to už jako z podstaty věci srdeční záležitost. Nicméně pro to, jakým způsobem stavíme tu firmu, tak i ty mozky, v uvozovkách řečeno, které jsme schopni zde získat, jsou nedocenitelné, takže i z pohledu talentu je to super pro to podnikání. Jinak jako Plzeň za mě, kultura tady je parádní, takže vlastně i když potom člověk chce jít někam jako do pohody, po práci, tak vlastně to všechno tady najde. Podle mě a lidi, kteří inovují, by měli dostat co nejvíc možností ukázat svoji práci, měli by být co nejvíc podporovan a je určitě skvělý, že místa jako tohle tady existují. Pokud vás zajímají projekty, technologie, inovace, staňte se členem naší komunity tady v Plzni v Tech Toweru, protože to je místo, kde se rodí budoucnost.